Přátelé, sérii o Kmotrovi Mrázkovi jsme ukončili v minulém videu a vzhledem k vašemu zájmu mě napadlo pokračovat novou sérií o dalším vrcholném mafiánovi, který pochází z našich končin. Ano, nejedná se o nikoho jiného než Radovana Krejčíře. Je to logické pokračování, protože osudy těchto dvou vysoce postavených zločinců se na jeden čas protly a vzájemně ovlivnily. V této třídílné sérii se vám pokusím přiblížit, jak Krejčíř přišel ke svému ohromnému majetku a jaké měl interakce s českým podsvětím a politickou scénou. Krejčíř je opravdu hodně velká ryba a proto si myslím, že bude o čem povídat. Nebudu to protahovat a pojďme na nové video, které nese název Zrození českého gangstra. Ale ještě než začneme, nezapomeň dát odběr, pokud jsi tu nový, ať si v klidu, že ti neuteče žádné další video. Tak díky a jdeme na to. Některá média stále označují Radovana Krejčíře za kontroverzního podnikatele, ale to je dost zavádějící označení, jelikož Krejčíř je v první řadě velmi protřelý a hlavně nebezpečný zločinec. Navíc dnes už odsouzený, jelikož si odpikává trest 35 let ve vězení v Jihoafrické republice za únos, mučení, vraždu a obchod s narkotiky. To je ale konec jeho příběhu, který je poměrně známý. To se ovšem nedá říct o jeho začátcích. Na rozdíl od Mrázka, který se na kriminální scéně silně profiloval už za socialismu v 80. letech, nejen ve vexláckých kruzích, ale i v politice, jak jsme si ukázali v minulých videích, u Krejčíře tomu bylo trochu jinak. Objevil se v polovině 90. let v Praze jako zjevení. Nikdo ho pořádně neznal, nikdo nevěděl, co od něj čekat. Ale co bylo jisté, že tenhle týpek z českého Těšína s podivným přízvukem a vždy padnoucím sakem disponuje neuvěřitelným množstvím peněz. Otázka tedy zněla, kde je tenhle drzý mládenec, který si to nakráčel přímo do středu pražského podsvětí, vlastně sebral. V první řadě Radovan Krejčíř rozhodně není žádný hlupák. Studoval na gymnáziu v Českém Těšíně a absolvoval fakultu ekonomickou Vysoké školy báňské v Ostravě a pyšní se tedy titulem inženýr. Zdánlivě hodný hoch, že? Omyl. Krejčíř byl grázlik už jako student. Jelikož Český Těšín leží na hranici s Polskem, tak pašováním nedostatkového západního zboží z Polska si zvyšoval kapesné již jako gymnazista. Poté, co se přesunul do Ostravy, kde na Vysoké škole báňské studoval ekonomii, klasicky vexloval s tuzexovými bony. Ještě v době ostravských studií se první ženou Krejčíře stala dcera vrcholného ostravského komunistického funkcionáře Petra Peterky. Takový výhodný kontakt si Krejčíř prostě nemohl nechat ujít. Po revoluci v roce 1989 Krejčíř velmi rychle zbohatl a brzy vlastnil hospody, herny a noční kluby, které využíval jako pračku peněz, které mu plynuly z prodeje nelegálního alkoholu. Právě s nelegálním dovozem alkoholu souviselo jeho první trestní stíhání v roce 1992, které bylo po čase, stejně jako později mnoho jiných, zastaveno. Někdo klasicky zatahal za šňůrky, jelikož už tehdy Krejčíř uplácel koho mohl. Později provozoval i zastavárny a přibral si i rychloobrátkové půjčování peněz, samozřejmě na lichvářský úrok. Jeho otec Lambert měl jako komunista skvělé kontakty na městském výboru komunistické strany a působil mimo jiné v třineckých železárnách a v okresním podniku služeb ve funkci ekonomického náměstka. Po listopadu 1989 se Lambert dokázal velmi rychle zorientovat a v roce 1995 vstoupil do tiskárny v Českém Těšíně, kde se tiskly i peníze nebo také knížky do kuponové privatizace jako majoritní akcionář. Spolu se svou matkou Naděždou byl Radovan Krejčíř v představenstvu této firmy, což se mu zvláště hodilo, jak si později připomeneme, při přípravě druhého útoku na Čepro. K velkým penězům se Radovan Krejčíř dostal během kuponové privatizace v letech 92 až 94. Na počátku 90. let s rodinnými příslušníky založil akciovou společnost Corrado Holding, která skoupila tisíce kuponových knížek. Ty investovala velmi prozíravě a úspěšně, až se objevilo podezření na nadstandardní zdroje informací, které měly pocházet buď z ministerstva financí, nebo přímo od tehdejšího ministra financí za ODS v Klausově vládě Ivana Kočárníka, přítele Lamberta Krejčíře ze studií.
Ano přátelé, přesně tak toto na počátku divokých 90. chodilo. Bez kontaktů mezi starými komunistickými kádry jste měli malou šanci na úspěch v podnikání. Radovanův otec Lambert byl pro něj díky svým politickým kontaktům přímo požehnáním. Od poloviny 90. let se Krejčíř pravidelně dostával do hledáčku policie v souvislosti se společnostmi, z nichž záhadně mizely peníze. Největší terno svého dosavadního života ale Krejčíř udělal v roce 1996. Tehdy měl jako jednatel firmy Corrado vylákat od společnosti Frimis akcie tepláren Otrokovice pod falešnou záminkou, že je potřebuje pro své účetní operace. Akcie však v rozporu s dohodou nevrátil a ani za ně nepředal peníze a firmě tak způsobil škodu přibližně 50 milionů korun. Podvod pokračoval na jaře 1997, kdy ze společnosti Corrado, kterou Krejčíř spolu se svými rodinnými příslušníky už zcela ovládl, vyvedl machinacemi s akciemi 271 milionů korun. Obžaloba od počátku tvrdila, že Krejčíř připravil nelegální transakci s penězi, které právě získal z prodeje společnosti teplárny Otrokovice, kterou o rok dříve získal již zmiňovaným podvodem. 13.5.1997 převedl Krejčíř 258 milionů korun z peněz utržených za prodej akcí teplárny Otrokovice do Švýcarska na účet firmy Duquesne Finance, samozřejmě ovládanou jim nastrčeným bílým koněm. Ještě 14. srpna jako předseda představenstva Corrado Holding uzavřel s firmou Duquesne Finance, tedy sám se sebou, smlouvu o nákupu akcí úplně neznámé firmy Roget Investments. Tato společnost byla registrovaná na Seychelách a byla to jen prázdná firma, napsaná opět na dosazeného bílého koně. Nic cenného neměla, základní kapitál této společnosti byl pouhých 1000 amerických dolarů. Vznikla jen proto, aby mohl Krejčíř doložit, že za tyto peníze kupoval od firmy Duquesne akcie. A teď přichází to nejdůležitější. Nominální hodnota jedné akcie firmy Roget byla stanovena na neuvěřitelný 1 milion korun. Cena za všechny akcie Rogetu tak dosáhla 271 milionů korun. Jaká náhodička. Ale šlo o nelikvidní, tedy naprosto bezcenné akcie. Nikde se s nimi neobchodovalo, neměly žádnou hodnotu. Kolotoč převodů pokračoval a jejich stopa se postupně ztratila. A dá se předpokládat, že nakonec byly peníze vyprány a oklikou se dostali zpátky ke Krejčířovi, který tak vytuneloval vlastní firmu o peníze, které získal podvodným zcizením akcí teplárny Otrokovice. Téměř dokonalý zločin, co říkáte. Tímto trikem si zajistil peníze na budoucí život v zahraničí. Nicméně, jeho právníci dokázali po dlouholetém boji v roce 2010 Krajský soud v Ostravě i Vrchní soud v Olomouci přesvědčit, že tehdejší obchod s akciemi nebyl trestným činem. Sice absurdní, ale u nás naprosto možné. Slezsko už začalo být Krejčířovi malé a někdy kolem roku 97 přesídlil do Prahy. Zde v roce 98 zakoupil svoji legendární vilu v Černošicích a během následujících 2 let ji nákladně zrekonstruoval. Dle odhadů se cena rekonstrukce, tedy de facto kompletní přestavby, vyšplhala na neuvěřitelných 400 milionů korun. Krejčíř byl pro pražský kriminální polosvět neznámou veličinou. Vědělo se o něm, že disponuje značným majetkem, ale jelikož se jeho dřívější aktivity nestřetávaly se zájmy pražské mafie v čele s Františkem Ráskem, měli o tom, jak svůj majetek získal, jen velmi málo informací a měli proto Krejčíře za naivního zbohatlíka a podnikatele, kterého podojí a vymačkaného zahodí. Nemohli se více mýlit a budoucnost je o tom přesvědčila. Krejčíř měl svůj plán a šel si tvrdě za ním. Začal s budováním důmyslných propojení firem a vztahových sítí a zaměřil se speciálně na ropu a maziva, kde čuchal ohromné peníze. A nemýlil se. Tento další obří podvod je příklad Krejčířovo protřelosti. Probíhalo to následovně. Nejprve ovládl no-name společnost M5 a získal oprávnění obchodovat s pohonnými hmotami. Jak jinak než díky mohutné korupci na příslušných místech. Ta byla mimo jiné hlavní příčinou jeho úspěchů a na úplacích opravdu nešetřil. Obstaral díky tomu na generálním ředitelství cel České republiky takzvané povolení nezajišťovat celní dluh.
M5 jej získala, přestože v jejím čele stál pouze jediný celníkům neznámý muž a firma byla společností s ručením omezeným, tedy pouze se 100 000 finančním jištěním. A do té doby navíc nikdy žádné zboží do republiky nedovážela. Ale peníze umí, jak vidno, zařídit jakékoliv razítko. A právě toto povolení vystavené celníky se stalo klíčovým pro realizaci plánovaného podvodu s astronomickou škodou. Firmě M5 totiž zajišťovalo možnost dovážet do republiky zboží bez povinnosti platit daně a clo přímo na hranicích a zajišťovat dluh například složenou finanční hotovostí. M5 povolení beze zbytku zužitkovala. Do republiky dovezla desítky milionů litrů nafty a benzínu, za něž nikdy nezaplatila daně. Nezdaněné dovezené pohonné hmoty M5 v České republice bez obav rozprodávala. Jediným kupujícím byla zlínská společnost RUP Extroy. Samozřejmě, jak jinak, ovládaná Krejčířem. Tato firma tak byla prostředníkem mezi M5 a finálním odběratelem. Jímž byla ve většině případů státní společnost zaměřená na skladování pohonných hmot Čepro. A právě Čepro tak uzavíralo kruh, v němž na počátku bylo státem vydané povolení dovozu bez zajištění celního dluhu a na konci byla státní firma, která nezdaněné zboží nakupovala. Chápete? Stát kupoval od Krejčíře nezdaněnou naftu a tak sám sebe okrádal o 100 miliony. Od konce října 2001 do ledna 2002 dovezla společnost M5 z Německa přes hraniční přechody v Děčíně a Chebu 651 cisteren pohonných hmot, za něž nezaplatila spotřební daň ani DPH. Znamená to, že za pouhých 2,5 měsíce stačilo podvodníkům z M5 k tomu, aby České republice způsobili škodu přes 500 000 000 Kč. Za tento podvod byl nakonec uprchlý Krejčíř v roce 2012 odsouzen v nepřítomnosti na 10 let Městským soudem v Praze. Kromě daňových podvodů byl Krejčíř odsouzen i za nedovolené ozbrojování a podílnictví. Při domovní prohlídce jeho černošické vily totiž policie našla v trezorové místnosti 2 samopaly s tlumičem, pistoli ČZ se zakázaným střelivem a několik ukradených obrazů v ceně přes 3 miliony korun. Ale zpět do počátku roku 2002. Krejčíř se dostal mezi ekonomickou elitu. Začalo se o něm mluvit jako o miliardáři a kontroverzním podnikateli a neunikl ani pozornosti médií. Nicméně, jeho kriminální kariéra dostávala více temnější podobu a velmi brzy se měl dostat do nemilosrdné konfrontace s pražskými bosy podsvětí, kteří vůči němu splétali nekalé plány. Jak to všechno probíhalo a co vše se událo mezi lety 2002 až 2006, si řekneme v dalším videu. Ano, je tomu tak, jsme na konci videa, ale nemusíte zoufat. Další díl vyjde příští víkend. Moc díky za zhlédnutí, nezapomeň dát like, odběr a taky zvonec nakonec a já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Opatrujte se.